český teplokrevník, takže v tomto plejádě hřebců vidíme dva české teplokrevníky a oba dva jsou po konci hřebce Gidamzon. Dujro je plemenný hřebec, který se narodil u inženýra Žlápka ve Vincentu. Majitel tohoto hřebce je zásadní řečeno Písek. Tatínek Gidamzon, maminka Ramara, po hřebci Kožak, kterou Ramaru si jistě mnozí pamatují, se jmenuje Střivanec. Nechceš tam, nechceš. Mně to je úplně jedno.